Dobrý den, vítám vás u oblíbeného kozojeckého rybníka. Obec Kozojedy leží pouhých 28 km jihovýchodně od Prahy a 12 km od Říčan. Dnes bych vám ráda představila tento pozemek, který je určen k výstavbě rodinného domu. Pozemek o výměře 865 metrů čtverečních je rovinný a leží na samém konci obce s krásnými výhledy do okolních polí a strání. Na sousedním pozemku bude brzy započata výstavba jednopodlažního rodinného domu. V případě zájmu vám stavební firma ráda poskytne informace k možné výstavbě vašeho rodinného domu. Detailní informace vám ráda poskytnu osobně anebo po e-mailu. Neváhejte mě kontaktovat. Kozojedy leží v lokalitě obklopené lesy a rybníky v blízkosti voděradských bučin. Místními lesy protéká divoký potok Šembera a za zmínku stojí dva místní rybníky, které jsou oblíbeným cílem nejenom místních obyvatel pro koupání, ale i rybaření, v zimě i v bruslení. Sportovní nadšenci a rodiny s dětmi ocení víceúčelové hřiště, pump track, fotbalové hřiště a nechybí ani prostor pro různé druhy cvičení patřící pod TJ Sokol. Lokalita je velice žádaná s denní dostupností do města Prahy. V obci jsou dvě autobusové zastávky. Jedna s přímým spojem do Prahy přes město Říčany, kde se nachází vlakové nádraží, druhá zastávka je směr Český Brod. V obci je státní mateřská škola, dvě prodejny s potravinami, hospody, hotel a restaurace Na závisti, kde se pořádá nespočet oblíbených kulturních a společenských akcí. Místní obyvatelé dále organizují každým rokem oblíbené tradiční sousedské a soutěžní setkání. Veškerá občanská vybavenost, včetně základní školy, je v 3 km vzdáleném Kostelci nad Černými lesy anebo již ve zmíněných Říčanech. Pokud by vás zajímalo více informací, neváhejte mě kontaktovat, ráda vám předám veškeré podklady.